Tak co teda? Co bude asi nejlepší? Já si myslím... Rozhodni ty? Dobře, jdeme do té vesnice. Nezva. Budeme tam podle mě asi v bezpečí, ale musíme udělat ty barikády a pobalit to tady všechno, hlavně ten jetpack. Dobře. A prodáme ten barák, ale vlastně však peněz máme dost, necháme se ho tady třeba záložní, ale že vlastně my se sem budeme vracet, že jo? Aby jsme zabili Konstantina. Přesně, a navíc v tom našem, jakoby kde byl ten tvůj tetstry, nebo kdo to byl, tak prostě mám tam ještě hromadu peněz, jsem si ukryl. No jo no, tak jo hej, my jdeme sundat s Maxem ty barikády a ty to tady všechno pobal. Dobře. Tak pojď Maxi, ty tady tohle okno, já tady tohle. Tak jo hele, o, ty bude, už se stmívá, počkáme do zítřka, ještě se tu vyspíme, ne? Asi. No já bych šel teďka v noci. Hele tak, kde... víš co, půjdeš napřed. Jetpackem. Jo dobře, jo a v té truhle byl Kalašnikov, chce někdo? Maxi? No, tak já se ho vezmu. Tak dobře, no. Jo a ještě jsem tam našel fakt dobře schovaný papír a hádej co je na něm napsaný. No. Ten tvůj kámoš dělal celou dobu pro, hádej pro koho? Pro Konstantina. Jo, proto nám to říkal čím dál míň. Podle mě asi i věděl, že se tam chystáme. Tak je dobře, leď. A dobře. My to tady ještě pobalíme a přijedeme za tebou. Čorneme nějaký auto. Dobře. Dobře. Čus. Když tak jsem si vzal ten jetpack. Jo, tak čus. Tak jo, hele. Pobalíme to tady všecko a jdeme pryč. Dobře. Jinak máš ty prkna? Jo, mám. Ok, tak pojď. Doufám, že teďka tady nikdo nebude. Tak buď můžeme jít na staveniště a vezmeme si nějaký bagr. Nebo nějaký vůz. Jakože... Bagr, já se srandu. No tak víš co třeba, protože nemáme žádný dynamit a já jsem to tam docela hodně zabarikádoval a to jsou barikády ze železa, že jo? A to jenom to, jakože maximálně to přeletí tento, můj táta, pojď ale opatrně. Přední vrata jsou zamky, takže tady mě, no já to vyskočím, dobré, pojď. Já to dám já. Fajn. To je dobře, vezmem. To není bagr. No, to je jedno. Vezmeme tady prostě nějaký auto. Počkat, co tady mají ještě? Počkat, tady tohle vypadá dobře. Tady bychom mohli dát ty prkna. Jo, ten nakláďák. Dobré. To vypadá hodně dobře, akorát budeme muset odházet tu hlínu. Rozhlídni se a najdeme nějakou lopatu. Ale musíme rychle. Tak, jo, mám lopatu. Co ty? Co? Já ne, ale aspoň hlavně, že ty. Okej, okay, tak víš co, tak to udělej ty. Jo. Yeah. Zhruba je tam vůbec benzín. Dobré, benzínu je tam dost, takže v pohodě. Okej. Okay. To je hodně líny, hodně. Hele, víš co? Ty budeš řídit ten truck a já budu řídit tady tohle. Když už tak. Počkat, nemůžeš tím jeřábem tu hlídu nějak odstranit? Ty že mi to nenapadlo dřív. Kjoru na to. Tak je to hotovo. Jep. I když to mě jeřábu už není moc benzínu, ale tak jako i tak ho vezmu. Fajn. Já možná odliju s tadyma, když tak, víš co? Jdu pro ty prkna a to všecko, tak to odlí všechno. Nebo okay. Ne všechno, ale dej do každého by bylo půlka. Okay. Zatím. Takže ty vrata jsou otevřené. No radši tam prostupovat nebudu. Či to vezmu normálně tudy má. Dobré. Tak já jdu. Tak. Tak. Ty stoličky. Ty vole, nevím jak to unesu. A to je jedno. Bednu. Tak,
To tady nemůžu nechat. Tak jo, jdu. Ty pičo, jak jsem to mohl uníst? Ty vole. No nevím, půjde tam dlouho. Maxi! Jo, já tě hned pomůžu. No, vem to, vem ty stoličky hlavně. Jo, dobře. Dobré, už je to trochu lehčí. Tak, tady to všechno naházím, tak dobré. Já to mám všecko. Tom taky naházej. Tak jo, všechno je na půlku, jo. OK. Oba dva. Tak, já si dostupnu do kabiny, počkej. OK. Tak jo, jedem, jo? Jedu za tebou. Yep. Ty vole. Já jsem říkal, vezmem ten jeřáb, ale ty ne, nevezmem ho. Ha, ta jedno, no už. No. Vidíš to? Aha. Bože. O, tam nevylezu. Počkat. Ty vole, kam zmizel ten kostel? A vidíš to taky? Ty jsi tady sice nikdy nebyl, ale byl tam kostel. A tam byly vrata do toho hradu. Kde je kurva vůbec táta do píči? Čekaj, zavolám mu na vysílačku. O? No? Tak kde seš do prdele? Trošku jsem se opozdil. Ještě tam nejsem. Tak hodinku ještě tady nebudeš, nebo? No tak možná hodinku maximálně do rána. Ok, dobře. Tak zatím. Čau. Ok, říkal. Prý buď do hodinky nebo do rána až, takže jdeme vybalit ty věci a postavíme si z toho takovou, něco takového, aby jsme dokázali přes to přelízt, OK? Tak jo, ty mi to budeš házet a to tam budu naskládávat. Tak jo, pojď, Maxi. Vypadá to líp, než jsem čekal. Tak jo, bacha, ale jsme tady už. Možná tady někdo bude. No, my jsme tady nebyli dva roky. Jo. Okej. Okay. Tady větší, než jsem čekal. Je. Hele, koukej, tam je krev. Takže tady někdo je. Připrav si to hakáčko. Jo. Já to tady se skočím a chytnu tě. Dobré, pojď. Jo, díky. Tak jo, jde počkat. Kde je tady ten... Dobře. Někdo to tady zbořil, někdo tady určitě je, takže bacha. Pojďme tady do toho našeho oltáře. Se zbraněma měly by tam být. Ty? Jo. Já ne, počkej. Tak jo, můžeme jít, počkat, podívám se tam. Někdo tam sedí, dva lidi. Hele, oběhni to, ať je na druhou stranu. Počkám na tebe. Tak jo, ale jsi připravený? Okay. Jo. Dobré, jsou otočený k tomu ohni. Ale potichu. Zeptám se, kdo to jsou, jo. Tak hej, co jste zač? Jsme majitelové tohoto pozemku. Majitelové? Teď já jsem syn Deadshota. A Deadshot je můj táta a tohle je jeho pozemek. My jsme to koupili od Konstantina. Od Konstantina, který řídí ESN? My ho neznáme, my jsme to od něj jenom koupili. No dobře, pokračujte v práci, co jste právě dělali. Díky. Hele, už vychází slunce, už by tady táta měl být, a jestli ne, ty vole, tak nevím, co s ním dělá. A jo, Maxi? Ano. Věříš jim? Tak vypadá mirolovně. Já jsem, no. Že ale nemůžeme tady nechat, když tady budeme provádět cviky a tak dále. Je to jo, no. Čiru zavolat tomu tátovi. Táto. Táto. Už jsem skoro tam. OK. Dobře, už je to prý skoro tady. Fajn. Tak se jdeme zatím počkat. Proč je to zavřené? Ty vole, musíme s ním něco udělat, musíme je někam zavřít nebo zabít nebo cokoliv prostě. Tak já se omračit. Dobře, hele, dík ním. Půjdeme k ním ze zádu a omračíme je pažbou otákáčka. Okej. Okay. Tak jo, až řeknu na tři, tak toto. Tak jo, hele, tři.
2, 1, slad jasný, dobré. Co se to tady děje? Ahoj, tati. Nazdar, a kdo jsou oni? Někdo koupili náš pozemek od Konstantina. Takže asi už vím, co udělat. Jako je shodit do toho ohně, prosím tě. No já jsem mířil na hlavu. Ale nech je tak, prosím tě zatím. No, Maxi bude hlídat. My budeme obstarat no, ostatní věci. Nevěřím. Já bych je nejradši zabil. Maxi, postaraj se o ně. Neřekl si, čí je tahle vesnice? Do píči. Dobře, Maxi, spálit. Teď hned. My jdem, pojď. Počkej, ale spálit to je trošku krutý, nezabijeme spíš kulkou do hlavy. Dobře, tak tady postavte kůly a uděláme to, co každý. Ne, prostě jenom zastřelíme a ty těla spálíme. Ne, bude to takový efektivnější, víš co? Postavte tady kůly, to bude nejlepší. Tak jo, no. Počkám venku. A ty byli zatím, já to tady postavím. Sklopte hlavy dolů. Je, čau Jacobe, co tady děláš? Na mým pozemku. Kůra. Jo, bej to bych nestřílel. Mám tady dečota. Kopy, má v sobě Mirakuru. To je taková látka, která ho dostatečně posílí, aby vás tady všechny zabil hned. Myslíš si, že nás to zajímá? Já tě zastřelím na místě. Ne. Jo, zapomněl jsem dodat, má ještě trochu víc zrychlenější reflexy, takže vás zabije ještě dřív, než vy zkusíte ho zmáčknout spoušť. Já tu spoušť zmáčknu. Tati, klid! Já se přes tebe postavím a zabiješ mě. Nech toho. V kapse mám granát, vem si ho. Musím co to šuškáte? Ale prosím. Jseš debil. Já se toho dočo to trošku bojím, ale jako jinak v pohodě. No ale furt vypadá jak já, akorát mám možná v sobě nějakou tu divnou látku. Mám ten granát. Hele, Konstantine. Tak co budem dělat? Jak by se ti líbilo, kdybych udělal tohle? Granát! Ah!